Podle všeho tu přijel Kazma v autě. Co jste viděl? Právě se nacházíme u trezoru s $1 milionem, kde se před nedávnou chvíli nacházel sám Kazma. Co tu dělal a co tu bude chtít ještě dělat, to zjistíme za chvilku. Jenom co víme, tak přijel ve Ferrari a potom i ve Ferrari odjel, jak můžete vidět na záběrech. Podle všeho tu přijel Kazma v autě. Co jste viděl? No, byl tady dvakrát. Nejdříve teda byl tady asi během 5 minut, pak se odjel zpátky a pak se zase vrátil a byl tady Ferrari a asi to tady dohlížel, jestli všechno probíhá v pohodě a jinak nemám co k tomu říct. Děkuju moc.